Dobrý den, konečně jsou tu dobré zprávy. Mám tady jednu žhavou zprávu. Všichni občané by se... V černých pytlích pohozených na břehu Vltavy v Praze našli přivolaní kriminalisté 50 kilo cti a skoro 200 kilogramů morálky. Podle předběžného šetření by mohlo jít o přebytky z nedalekého sídla vlády. Podezření se potvrdilo ve sklepě Strakovy akademie, kde objevili 2 tuny korupce v malých neoznačených bankovkách. Na trhu se objevil nový lék na uvolňování emocí – Katarzin. Pro vědu. Boží! Ujem vína! Doupou mě! Abych je všechny... Tak to bychom měli. Aha, tak Babiš je narozen ve znamení ublíženců.